Dnes si dáme takové speciální video, podíváme se, jak vypadá den majitele sběratelského webu. Dnešek je trošku jiný než všechny ostatní, ale i tak jsem si ho vybral pro toto natáčení, protože mě dneska čeká jedna sběratelská návštěva a pak se chystáme za Martinem Šupinem z 2 Collectors na Break the Cup 21. 22. Vstal jsem dneska asi kolem 3 hodiny ráno, to kvůli mému oblíbenému klubu Edmonton Oilers, který dneska hrál v New Jersey, když od 1:30, já si dělám malinko se spožděním, aby se taky mě nedostali nějaké výsledky. Normálně stávám kolem 4:15, takže teď se jdu podívat na hokej a pak se podíváme ke mně do pracovny. Jdem na to. Tak se podíváme do pracovny. To tady u nás, já mám takovej room tour toho, jak to tady vypadá. To je vlastně naše hlavní pracovní stanovisko a normálně vždycky potom hokej a pak jdu sem. Tady máme vlastně dvě pracovní místa. Zpracovávají karty a tady to je moje místo, které znáte i z nějakých videí vlastně. Svítíme. Tady jsem ještě zapomněl zmínit, že tohle speciální modelářské světlo, taky není světlo, má lupu pro posuzování stavu, ale spíše, že si to nasvítím na tom denním světle a zkoumám tam ten stav, protože jo, máme tady většině tmu, jsou tady tyhle rolety, to je vlastně to stejné, co máme na těch regálech a akorát světlejší. A když si chceme přes den udělat světlo, tak tady teda buď svítíme, nebo rozděláme žaluzie a na těch oknech jsou nalepeny speciální UV folie, který propouští úplně minimální to UV záření. Jo. Není to tak, že bychom tady karty mohli nechat a na ně svítit, ale když už máme rozsvícené a ty karty tady leží třeba den, dva maximálně, jo, na tom stole, než se zařadí a schovají, tak na ně nesvítí a neníčí se tím denním světlem, což je s prachem a vlhkostí největší nepřítel karet. A vlastně tady za těma tmavýma šedýma roletama je schováno 130 000 karet. Máme všechny tady. Vlastně tyhle rolety jsme dali nedávno. Jsou to klasické. Vymysleli jsme jak kdyby systém, jak to vyřešit. A jak zadělat vlastně ty regály, aby nebyly volně otevřené. Tak. Tady můžete vlastně vidět. Takhle máme uložené karty, tam máme ještě nějaké místo. Extended Series OPG. A tady názvy sérii 2023. Novinky by měly být úplně tady. A krabice už máme. To jsou basky z posledních platinumek. No. A myslím si, že tady škoukneme, tak budou platinum rokíčka a pak budou paralelky, inzerty a podobně. Já jsou to takové ne úplně látkové, to nic mezi gumou a látkou, nic na tom nedrží prach, jsou to vlastně rolety, jak kdyby na okno, které tady máme přidělaný z vrchu k tomu a rolujeme to. Rolujeme to takhle, aby se tam vlastně nešel prach a můžeme mít ty krabice otevřené. V těch krabicích jsou všechny karty samozřejmě ve slívech, a aby právě na ně aby nezežloutly nebo se nepoškodily. Nejčastější chybou bývá, že máte ty papírové krabice a dáte do nich volně karty a tím, jak vlastně posouváte ty karty, potom tak ničíte tu spodní hranu. Jo? Máme tady, dostali jsme dost papírových krabic, kde byl tady tenhle ten problém. No, takže tady jsou všechny karty a rovnou je i zpracováváme tady na stejném místě a pak to řadíme hromadně, tu ukážeme si a na stole, jak to vypadá a před tím zpracováním, protože ty rolety vždycky na tu pracovní dobu rozděláme na expedici nebo na řazení, jak to zůstává zadělané. Ještě řešíme vlastně, kdyby jednu tu bočnici, jak jsme vyšli, tam přijde taková černá tabule, na kterou si budeme psát poznámky a potom nějakou výzdobu ještě nahoru, takže není to poslední showroom, který vidíte. Jinak potom hokej ráno, já dělám klasicky hráče dne, kdy projdu všechny výsledky a vyhodnotím hráče dne, už máme
nahraný v ostré checklist hráče, který je teda přístupný zatím jenom nám, ze kterého právě beru ty statistiky zajímavé, kolik karet máme, kolik se jich prodalo a kolik lidí má ve sbírce a podobně. Myslím, že je hodně fajn. Jo, a důležitý to je na tom novým, že vlastně ty karty máme tady. Pak máme ještě jeden sklad, ten si ukážeme příště, to je taková malinká místnost, kde máme věci, které nepotřebujeme ke každodenní práci. A já tady většinou vlastně zpracovám, natáčím a právě vstávám brzo ráno a kolem 8-9 už kolem 9 hodiny přichází pracovnice, která potom zpracovala karty, které já nachystám. To jsou předprodeje nové karty. Já to mezi tím fotím, natáčím třeba shootery, rozbalování a tak, nachystám jich to ráno. A to pak nachystá expedici, pak naopak se máme takový systém, že se vytáhnou všechny karty, které ten den jdou na expedici, pak se rozstřídí až podle jednotlivých transakcí. Tak jdeme se podívat, jak to tady máme uspořádané. Tady ten pracovní stůl, tady máme jeden skener. A teďka nadávno jsme pořadili tyhle podložky Mac Mini. Jsme teďka vyměnili, měli jsme vlastně Maca a stolní Windows počítač, to jsme vyměnili za Mac Mini, když jsem vstupil v kafem. A svůj noťas, takže jsem koupil noťas, než ten Mac Mini, už mám nový noťas, takže to jsem přesunul a doporučím všem, kdo trochu podniká a s počítačem a ta investice se vám vrátí. Tady máme světlo, tak já ho rovnou prohnu, natáčení jsme takhle. Tahle podložka je super, jsem ukazoval, máme to teďka vlastně, já mám tam dokonce dvě, tady mám jednu velkou, na které teďka je natáčím a dobře se na tom pracuje. A je to zase trošku lepší pro ty karty. Tady máme karty, které jsou teď aktuálně zpracované a je potřeba je rozstřídit. Jo, normálně tady toho bývá více, ale trošku jsem uklízel, než se sem podíváte. No, to je tiskaná, tady nějakých... Mám ještě krabičky, obálky a podobně dole. No, to je potřeba ještě rozstřídit, to chci ještě také vymyslet. A tady v této krabici jsou karty poslední přidané, ze kterého já třeba vezmu ještě něco na focení, na focení nebo na natáčení. Tady jinak doporučím, máme Kärcher ruční vysavač. Vysáváme po každé vlastně to pracoviště. Ty stoly vysávám, ať prostě ty karty přijdou co nejméně z prachu, s co nejméně prachem do kontaktu. Tady dávám krabičky toho, co je potřeba zpracovat. Tady u pití chrom bude určitě break a tady podle jmen vlastně podepsané kartonky s jménama, který si pak dávám k jednotlivým kartám pro přeprodávající a podobně. No, takže tady se nejvíc pracovají karty, tady máme takový mezipruh. A tady moje stanoviště, kde mám teda nachystanou práci. Rám na dres. S novým MacBookem Pro můžu připojit dva monitory, tak mám dva monitory, což lepší na práci. Skanery pro mě, slívy, nějaké krabičky na kvální karty. A tady jsem si udělal, tady mám teda stativ, který si dávám světlo, a bokem tady mám takovou skříňku, kde ještě taky nějaký prostor pro využití je. Box do goal breaku, box do soutěže a nějaký ceny. Jak zatím knihovnička. A tady jsem si udělal teda koutek, kde mám takový rameno, kde jsem schopný rychle nafotit nebo natočit třeba příběh a podobně. Mám tady nachystaný karty, který bych chtěl třeba natočit do nějakých krátkých příběhů a podobně, takže tady fotím a natáčím rychlý fotky, rychlý videa, abych právě nebránil, když se pracuje tam. A tady mám aktuální věci třeba na zpracování. Extraliga teďka půjde do nabídky, na Series 1 jsme otvírali nějaký fotbal, baseball, tady na show to mám od, mám reklamu Geoffreymu, Lukáše Hajka, z breaku obrovskou hromadu, od kluku z Nymburka, taky za snad za 2 roky breaky. Show to bude, albo Sharda jsem koupil nové karty, co jste mohli vidět vlastně v příběhu mým, tak půjde teďka do nabídky. A tady ta nejmíň příjemná hruda přeškrtla stovka, 100%. To jsou karty, které vlastně konečně zpracuje a nezdá se jí stav, tak mě nechá. A já musím projít všechny tyhle karty. Většinou jsou to silnější karty, takže ono to vypadá takhle děsivě, ale není to tak hrozný. Ale není to moc pozitivní práce, vlastně se ke mně dostanou jenom jak kdyby poškozené karty. Jsou to takový ty lehce bílé rožky, lehce bílé hrany, takové ty malé oděrky, co kolikrát ve většině případů bývají přímo z boxu. Tady máme, co tady máme? Tuhle krasavici,
a tu jedu dneska vyměnit. A tu vlastně přišla od Martina Šupiny s Prodéma a já jsem rovnou vyměnil i za tu krasavici a ještě Dustina Wolfa Outboard Silver Young Guns. Máme takovou krásnou výměnu, pro mě ten Crosby superová karta. Ještě teda k tomu mezipruhu, tady jsou vlastně všechny ročníky, co máme. Každá přihrádka má jeden ročník, co máme vlastně v těch regálech, ale aby jsme nemuseli furt všechno dávat hnedka do regálu, tak třeba já zpracovávám ty kusovky nebo ty poškozené karty, nebo nějaký karty třeba raritnější, nebo co není jasný ten ročník. Starší karty to mývají, že mají prostě napsaný 2007 a nevíte, jestli je to 7-8 nebo 6-7. A tak to řeším, já dávám to do těch kolonek a když se pak řadí, tak se to z toho vyndá vždycky jenom za čas a zařadí se to do těch velkých krabic, logisticky zase, aby se furt nevytahovaly krabice s kartama, ale udělá se to jednou za čas při třízení nebo při expedici. Tak to byl takovej malej showroom, doufám, že se vám to líbí, to tady malinký, ale jak vidíte, bohatě to stačí, vyjde se tu. Je, kapacitně máme takových do 200 000 karet do těch regálů, ještě vyjde ještě tam dost prostoru a máme ještě potom vlastně sklad, kde máme další regál a jsme ještě schopni vlastně něco tam přidat, takže kapacitně nějakých 250 300 000 karet sem zatím vejdeme a uvidíme, jestli budeme v budoucnu řešit něco dál. Tak, a to byl vstup teda z mojí místnosti, já se budu těšit na Honzu z Hybala, který přijde mě vyzvednout a pojedeme společně za Martinem Šupinou. Tak vyjíždíme směr Frýdek Místek za Martinem, tady je Honza se mnou, ahoj. Můj dnesní řidič a budeme dělat teďka společnost a pak nás uvidíte. A ty budeš dělat společnost mě? Tak... Já budu dělat společnost mu, aby neusnul. Auto a můžeme vyrazit. Tady začíná sněžit, takže ideální podmínky na cestu. Tak my jsme dorazili k Martinovi, tak se tady k němu podíváme, kde se konají ty brejky. Čau, pici. Čau. Vítejte, pojďte dál. Tady koukám na hokej, na kraviny a tady se pracuje. Tady se natáčí brejky. Ano, tady si. Tam se těší. Já už jsem moc těšen. Na mě na tu nadílku. Kolik jsi říkal? 61 boxů? 61 boxů. Tak to padne dneska? My. O půlnoci. Nejdůležitější fáze brejku. Jsou Vánoce a dneska si to chceme všichni užít, tak naprosto výjimečně si dám pivo. A mám vždycky strach si dát pivo před brejkem. Tím oddělat kameru, tak jako ukázal, co všechno se tady dneska bude dít, začneme teda tady čtyřmi boxy Artifacts, dále tam máme Case The Cup, potom už 51 boxů, na které se většina z vás po dobu půl roku nebo 24 týdnů skládala. A my teda začneme. Novinka na vrchol sezóny 21-22 je Cup. Yellow Printing Plate, Gleason Devish. Sakra, těsně. A podpis. Co to je za tým? A to jsou nový dresy. Ten pán hraje hokej? Ne, on tam dělá kuštura. Tak on za velký fanoušek Ďáblů samozřejmě. Ale ten tým mám já. Jak Honza samozřejmě jsme měli zmínit Ďábelský pokec, podcast a kdo ví co všechno. Záběry ze šatny, Devils. A to sranda někde si to pustit. Můžu doporučit. Hoj! Bum! Tak děkujeme. Krása. Zdeněk, 5/10. Dvej polovek. Additional Relics, Reverse Egress. Wow. Karta jako kovíňovka. Moc hezká. Tak a Route Massive. Season 2 je za námi.
bomba, no. Já jsem s tím moc spokojen, je to super, no. Kolik máme hodin? Kolik je hodin? Je půl nás, my jsme ještě u Martina. On zase tady prohlíží alba, adresy. Je pěkný. Tohle je lepší logo. No, ukáž tady tu zadní stranu, co má Martin tady. Tohle by mi možná zrušilo, ale tohle je lepší logo. Tohle. Dobře, ukáž tu zadní stranu. No, dobře. Autentický podpis. Hezký. Krása. Paráda. Já jsem od Martina dostal takovou desetní kartičku do sbírky. Colton Parejko. Fotí do galerie a na sociální sítě. Ty nejlepší karty, co tam byly. A Martin si pustí break, aby se mohl taky dívat na nějaký karty. To, že u Laciho. Ano. Jak to má RM Hockey Cards? Nebo RM Breaky hokejových karet, tak. Jo, tak já to hodím pod video do toho, ať má taky nějaký proklik. RM Breaks Breaky NHL produktů. Takže tak. Tak tohle my zakončíme den, já se pak ještě natočím doma s kartama, co si přivezu. Tak, ale vyrážíme, bude půl jedné, vyrážíme směr Šumperk. Takže to bylo super u Martina, my jsme nadšení, já teda určitě, on zase taky. Já jsem úplně ready. Takže teďka nás čeká asi, je to 2 hodinky? Zhruba 2 hodinky. No. 2 hodinky, když super, já tak stihnu ze záznamu první třetinu Oilers Rangers a určitě u toho vytunu. Taky nějaká půl třetí ráno. A jsem konečně doma v Šumperku, vrátil jsem se ze skvělého výletu, ze skvělé rozpolovačky, skvělé návštěvy a moc děkuji Honzovi za cestu a Martinovi za to, že jsme se mohli přijet podívat k němu, jak to vypadá a účastnit se breaku. Dovezl jsem si skvělé karty, mám ohromnou radost z toho a Nikodose jsem zkadal Honzovi Zajíbalovi, takže ten si ještě teďka veze do Prahy spokojně, protože je to karta, kterou chtěl a je to karta, kvůli které jsem se přiklonil i k New Jersey Devils. A Oilers hraju z Rangers, takže možná zkusím ještě mrknout aspoň na třetinu, ale myslím si, že u toho usnu. Takže to bylo takové video toho, jak vypadal můj dnešní den, ne úplně typický, ale takový sběratelský den. A zítra to asi trochu dospím a pokud se vám takové video líbí, budu rád, když mi to dáte vědět v komentářích a když dáte odběr a příště bych natočil, jak vypadá klasický den, kdy ráno dostávám a pracuji na kartách víceméně celý den a pak se vyhnu v rodině a zase dělám na kartách. To by mohlo být myslím zajímavé, to bude mě vše, mějte se krásně, ahoj.